už ve skateparku a Mavi mi půjčil GoPro, takže budou GoPro clips. No tak začneme v půjčku tady třeba. Whip. Kýkles tady z kráteru. Yes. Dáme třeba, musíme 3 whipy. Takový warm up. Tak dáme třeba brief flip. Ok, overheady fungujou. To je dobrý vědět. Tak dáme třeba 3/6, to bude vypadat dobře. Tak jestli se na to do té doby zvyknu, tak zkusíme front flip. Tak dáme třeba brief whip. Jenom bar spin na step up. A jestli bude hodně vítr, tak se omlouvám. Nemám úplně mikrofon. Ani jsem nepočítal s tím, že bude GoPro. A hodně teďka venku fouká. Ale snad to nevadí, no. Dobrý, dáme front brie třeba. Yes. A upřímně se mega těším na ten záběr, víš co. Bude mega dobrý. Dobrý, dáme ten vybar. Budu nějaký serky tady na kráteru, jakoby na spině. Chills. Yes. Ok, tak. Hop. Hop. Teď dáme baro přes spinu. Bar spin. Teď dáme třeba tail whip. Teď dáme třeba kickless. Yes. Tak dáme brief flip přes tuhle spinu. Yes. Kámo, normálně všechno na první to padá. Jaký finger whip tady jenom? Whip finger. No finger do bára. Já půjdu whip finger. A nevím, jestli ten trik funguje. A jestli jo, tak to dám. Jo, máme druhý pokus. Teď. Aha. No tak to vypadá. Pojď, to bude vypadat za mě libově. Yes. Kámo, mám zkusit jít froň, jo? Tak jo. Tak dáme front flip s GoPrem. OK. Takže půjdu víc v klidu věci, víc takový chill. Tak dáme něco na step up třeba. Takže dáme si jeden tail whip na step up jako rozjezd. Pak si dáme 2 z bangu. Takže jeden na step up. Teďka si dáme 2 tamhle z bangu. Pak si dáme 3 z L-ka a pak 4 na step up jako tady. Takže 2 z bangu. Teďka si dáme 3 z L-ka. 1, 2, 3. Yes. A jako zakončení si dáme 4 tail whipy na step up. Tak jo, takže 4 tail whipy na step. 1, 2, 3, 4. Yes. To bychom měli. Dáme si prvně brief whip. A pak zkusíme brief double whip na step up. A když ten brief whip bude takovej, že to nebude moc jako jednoduchý, jakože nejlehčí, tak si to dáme jenom z L-ka, ten brief double. Ok, já si myslím, že by ty brief 2 na ten step up šly. Jakož to první GoPro video, tak mi prosím do komentáře nebo na Instagram, který vidíte tady někde, tak mi napište do DMs, jestli jsou ty videa s GoPrem dobrý a jestli si to mám koupit taky. A já jdu brief double. Já si myslím, že to půjde. Takže brief double druhý pokus. Jo, to mám úplně v klidu, podle mě to dám jak nic. OK, tak brief double třetí pokus. Hlavně nezapomeňte dát, že jo, like a odběr, to je jasný. A já jdu čtvrtý pokus na brief double. Yes. Tak jo, takže kytar přes box. Ok, klasicky na první, jak jinak, že jo. A dáme tady 3/6 z kráteru. Yes. Takže 3 dobrý. A to dáme. Tak jo, 3 dobrý druhý pokus. No.
Kámo, co mi je? Říkáš, čtvrtý pokus. Yes. Tak půjdeme třeba... V tomhle videu nebyl žádný rewind. Tak já bych to viděl tak, že tam půjdu whip rewind kickless a tady tak půjdu heel rewind double. Yes, na první hezky. Ten heel rewind double. OK. Jo. Měl jsem natočit závěr. A mějte se krásně.